Stejně jako po první reprezentační přestávce, i po té druhé zahájili Piráti boje v Tipspot Extralize na ledě pražské Slávie, s níž v předešlých dvou kláních po každé bodovali. Tentokrát se však družina Josefa Turka z bodového zisku neradovala, na druhý svátek vánoční uspěli domácí, ti si klíčový náskok vypracovali v závěru zahajovacího dějství. Vše odstartoval v polovině 14. minuty Marek Tomica, který tváří v tvář Martinu Růžičkovi nezaváhal. Na začátku 18. minuty předvedl krásné solo Josef Straka, který vyrovnal. Jenže 22 vteřin před první sirénou se Pavel Klhůfek dostal k dorážce vlastní střely a poslal Slávy po druhé do vedení. Nakonec se jednalo o vítěznou trefu, jelikož ve zbytku zápasu už se prosadil jen Jaroslav Bednář. Pražský tým tak vyhrál 3-1.